Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Crossout. Pane bože, tahle hra byla žádaná už vážně hodně dlouho. Spousta z vás jí chtěla, tak ji tady máte. Tahle hra je od studia Gaijin, která vytváří War Thunder, což je fantastická hra. No a tahle hra si bere hodně velkou inspiraci v modelu poškození, v dalo by se říct systému řízení, ale na to se podíváme potom. Nacházíme se v budoucnosti, kde svět byl zničen a naším cílem je vybudovat káru a zničit všechny, kteří budou mít tu velkou smůlu stát nám v cestě. Tahle hra je free to play, takže pokud se vám bude líbit a máte zájem si ji taky zahrát, tak se vůbec nemusíte bát. V popisku videa najdete odkaz a já se rovnou teďka podívám na tady vozítko, které je číslo 1. Tohle základní vozítko, trošičku upgradeované, neřekl bych, že je to takové pěkné. My se podíváme do bitvy s něčím, čemu velmi rád říkám Drtislav. Ano, tady tahle bestie je krásné vozidlo, které nám umožní zničit všechno, co se nám postaví do cesty. Takže nejdříve si ho ale trošičku upravíme, což znamená tady, a já myslím, že bychom mohli využít barvu, protože upřímně řečeno, kdybychom si dali tu červenou, tak bychom možná mohli to udělat trošku lépe vypadající namísto tohle digitálního. To nevypadá až tak zle, počkej, ještě by to chtělo nějakou. Ne, špatně, to už nevypadá hezky. A když jsme tady tohle, nope, i když počkej, to není vůbec špatné. Spoiler, dáme ještě červený. Spoiler, ale yes, tak se mi to líbí. OK, je třeba trošičku upravit a tady tyhle výfuky, které se mi moc nelíbí. Že bychom je dali do vzduchu? Co vy na to? To není úplně špatný nápad. Co tímhle chci ukázat je to, že tahle hra má opravdu modulární funkčnost. To znamená, pokud já se rozhodnu, že bych chtěl přidat ještě co bychom si mohli dát? Mohli bychom si dát nějakou strukturální záležitost. No jasně, nože. No to je nápad. Ale počkej, kam bychom je mohli dát, protože tohle ne, to jako umístit nůž, dámy a pánové, to není jen tak. Nemyslete si. Umístit nůž, to chce kuráž. A já teďka si úplně nejsem jistý, kam ho vlastně umístím, protože tady no takhle dopředu to není úplně on, čo? A víte co, uděláme to jinak. Já to odstraním tady tohle a uděláme estetičnost trošku stranou, ale místo toho budeme funkční, co vy na to? Uděláme si takové kusadlo vepředu. To nezní úplně zlé, co vy na to? To opak vypadá celkem dobře. A možná můžeme i vrátit tady tuhle věc, která byla tohle? Jo. Dáme to teda sem, tak aby to vypadalo, počkej, ale musím to otočit správným směrem, výborně. A ještě druhou stranu. Tak. Kruci, já jsem špatňák. Můžeš se otočit? Tak. Ideální. Takhle to dobrý, vypadá to celkem dobře. Trošku takové agresivní, počkej, tady tohle dáme někam, tohle dáme dopryč zatím, spoiler dáme dozadu, nevím čí to byl nápad, no asi můj, že jo, když je to moje auto. A dáme ho, klasicky, tak jak by spoiler měl nacházet se a tady dáme tuhle bedínku a to si myslím, že bude fajn. Dobře, a ve finále bychom to ještě mohli trošičku vystužit něčím takovýmhle. Tímhle chci ukázat, že ta modularita v téhle hře je vážně fantastická. Opravdu si své auto můžete upravit, vylepšit, přidat, odebrat cokoliv. A to je něco, co se mi vážně hodně líbí. A málo která hra to dělá až takhle dobře. Počkej, já bych chtěl ale tady dát steel. Jo, tohle nevypadá vůbec špatně, max steel. Tak. Čepele budou červené, respektive lesklé a tohle bude tady a tohle bude tady. No dám se a pas, to teda vůbec nevypadá zle. Tohle teda vůbec nevypadá špatně, no není to sice žádná sláva, ale to vůbec nevadí. My se teďka půjdeme podívat do bitvy, což znamená, dáme si battle a půjdeme hrát proti dalším hráčům. Mé zbraně, které mám teďka právě k dispozici, jsou na velkou blízku, což znamená, že já musím přijet k někomu a rozsekat ho na malička té kousíčky. No a my jdeme rovnou na věc, dámy a pánové, no ty výfuky možná nejsou úplně nejlepší. V každém případě máme bodák, musíme si dát velký pozor, protože na mapě je tady náš nepřátelský základnář, kterého my musíme dát dopryč. Tohle auto je rychlé, je agilní, nicméně má velký problém a to je, asi si umíte představit, je hodně zranitelné. Takže my si musíme dát pozor na to, abychom byli schopní fungovat normálně a nepřátelé už se blíží. Budeme se držet u mých kamarádů, já budu rád utočit vždycky z boku, to je mnohem větší sranda. Důvodem, proč jsem na začátku ukazoval tu modularitu, bylo to, že ty auta mají tu modularitu nádherně zapracovanou do svého normálního žánru. Ježišmarja, to je strašná mapa pro tohle auto. Co znamená, že v podstatě, čekej, tady byl nějaký, no to víš, že oni to jsou tady dokonce dva. Co znamená, pokud já do tohle chudáka tak začnu střílet, tak jeho součástky začnou ulétávat na všechny strany a to je něco, co já absolutně zbožňuju. Tak, teďka jsem se trošku zasekl. Hej chlapi, máte se tam vzadu dobře? Protože já tady zažívám historické momenty, pane bože, já se potřebuji najít, dobrý, už je to v pohodě. Důležité je zachovat si klidnou hlavu, když nemáte jedno kolo, tak se to může zdát jako strašná věc a taky se to podle toho řídí, ale není to asi taková hrůza. V každém případě tomuhle pánovi uděláme z života peklo. Yep, kill assist a máme vítězství, no tak to bylo snadné, zkusíme to znova, tentokrát trošku lépe.
A kupředu, ale hlavně pomalu, protože si musím dát pozor. Tohle je pěkné auto. Mně se strašně líbí, jak ti lidi jsou šikovní. Já vám ukážu, jak to potom bude vypadat, když budu stavět vlastně auto já. To bude horor. Já nemám estetické cítění, ale když si člověk s tím vážně vyhraje a dá si ten čas, tak je to zcela fantastické. Tahle mapa se mi moc líbí. Přiznám se vám, tahle mapa je moc pěkná, ale já ji udělám ještě s cítím, že zničím všechny nepřátelé v dosahu. Ok, zkusíme tady pána zpracovat. Dobrý den. Jak se máš? Kolik máš těch zbraní na té kapotě? Je to vůbec legální? Víš co, já mu je zničím. Tak, budeme se soustředit na jeho zbraně první, tak už má jenom jednu a už nemá. Tak, pojď. A už nemá žádnou. A co mi teďka uděláš? Ok, máš pořád dva bodáky, což je celkem dobrý. Good point. Ale v počkej, kolik vás tady je? Tak, jeden nepřítel dole. Tady tvůj pan kolega. Já mám jenom jednu zbraň už. To vůbec nevadí a to ok, tak tohle je nějaký tankerino. Musím mu zničit tuhle zbraň. Zničit mu ten kanon. Yes, už je v čudu. Hele, já jsem tu jako nezahrál jsem to úplně špatně, popravdě řečeno. Zničil jsem jim veškeré. Počkej, to byl můj? Já se vám přiznám, tahle hra je fajn. Tahle hra je fajn. Pro mě jako War Thunder to byla. Já nerozumím letadlům, nerozumím tankům, ale pro mě tyhle hry vždycky byly takové zkrátka odpočinkové, že si prostě jednoho dne sednu, zahraju a bude to fajn. Co znamená, pokud byste čirou náhodou měli zájem si zahrát, a já neříkám, že budeme hrát dneska. V každém případě, pokud byste měli chuť si zahrát, tak s tím vůbec nemám problém, protože vždycky je lepší hrát s lidmi, kteří aspoň trošku té hře rozumí. Co znamená, klidně si mě přijdejte do přátel, můžeme si zahrát. A mám za to, že tuhle hru si určitě někdy zahrajeme na nějakém livestreamu pondělním. To znamená, jak říkám, pokud se vám hra líbí, nemám problém si s tím s váma zahrát. Panáčku, tak s tebou to nedopadne dobře. Nope. Nedopadlo to s ním ani trošku dobře. Jak říkám, pokud se vám hra líbí stejně jako mě, a pro mě to teda samozřejmě nebude žádná e-sportovka, ale rozhodně je to zábava, tak v popisku videa najdete odkaz. A můžeme si společně zahrát. A jedna věc je jasná, tam... Co je tohle za zmetka malého? To byl dron? Ok, tak tohle je fakt seriózní tank. O, to bylo chytré, ježiš, to udělal dobře ten týpek. Sendok pl, tak ty jsi MVP, chlapče. Tak jen pojď, ježiš, to je blbost, to co děláš. To co děláš právě ty je teďka hloupost, protože já mám brokovnici, ty bys o mě měl držet hodně daleko. Leda bys měl, ok, tak já jsem absolutně bez kol. Ok, tak tohle není úplně ideální, jo, není to úplně ideální. Hele, proč já vůbec nemám nějaké zbraně na dálku? Ježíš Maria, uhni, Akalice, SGO, SK, tak to je nějaký Slovák, zdravím, do videa. V každém případě tohle vypadá jak zrastu. Ok, máme teďka novou zbraň, která je trošičku složitější, v každém případě řekl bych, že to bude mnohem větší strana. Zkusíme hrát teďka tímhle způsobem, že budeme trošku vzdáli. Tohle je úplně nejlepší vozítko na tady tenhle styl hraní, ale nakopávat zadko, nakopávat zadkovi, to jsme pořád my, to se nebojte. Tak teď jsem to koupil. Tak, dostáváte drčku, pánové, vzadu a já jsem tady. Pojď, ježišmarja, tam jich je. Hej, já jsem se toho týpka napravo tak strašně lekl teďka. Já tam střílím, to se mi vždycky více bavilo, hrát za tělostřelectvo a tak dále. Být bezpečí, zatímco tam oni vzadu zažívají peklo. Tak, moc kol už mít nemůže. Ani moc životu, nemůže mít nic, ten týpek, jop, kill asi. Dobře, zase mi to někdo ukrad, to nevadí. A ještě za náma někdo. Já taky moc těch kol už jsem nepobral teda. Enemy, to byla ale krásná tečka, já jsem ho típl jak cigáro, ty brďo. Dobře, ještě jeden hráč tady je, můžeme jít zabrat nebo můžeme zničit nepřítele, ale já mám za to, že nepřítel, on se snaží ujet, ten somrák, no tak to ne. Viktor, dobré dámy a pánové, dobré, to není špatné, ale tak si říkám, jaké by to bylo, kdybychom ty kanony měli dva. Ok, v rychlosti si postavíme nové vozítko. No už jsem teda viděl lepší vozítka, ale na druhou stranu už jsem viděl i horší. Tak dámy a pánové, tohle je moje, musím vám nějak pojmenovat, bude se to jmenovat smradoroznášeč, protože to je Polák z nějakého důvodu. Takže tohle je náš nové vozítko, má dva kanony, které jsou teda absolutně, hádám, že strukturálně je to absolutní pěs, ale vypadá to celkem dobře, jdeme se na to podívat. Tak jak se to řídí? Ale jo, to bude špatné, podívejte se na to. Ty vole, my budeme absolutně drtit všecko, co se nám postaví do cesty. Tohle bude celkem zábava. Hej, co to má za bazuku na sobě? To chci? Počkej. A ty máš traktor, chlapče. Ty máš traktor a ještě k tomu radar. Ty máš tradaktor. Tak, podíváme se, kde je někdo. Ty jsi nějaký zoom, kurňa. Ale jo, to má takový dostřel, to je absolutně skandál.
Ok, uděláme něco trošku odvážného, jo, a trošku hloupého. Tyhle dvě věci se vždycky blbě rozlišujou. Ok, ježiš, tady je. No, vidíš to, ten tvůj pick-up to tady nerozdýchal. Proč furt dostávám jenom asisty? Tak jo, jdeme na věc, dámy a pánové, trošku to rozjedeme, co vy na to? Tohle jsou tak dobré zbraně. Yes, zase jenom asist. To budou ty bazuky, hej, já potřebuji bazuku. Já potřebuji minimálně jednu bazuku. Ne, já chci dvě. To vypadá strašně, jdeme to použít. S tímhle vozítkem jsme taky měli mít velmi omezený počet raket, které budeme střílet, takže co by udělal nejrozumější člověk, když řeknete, že máme ten omezený počet raket? Vyzkoušíte, jak to funguje. Můj bože. Ok, tak teď chci vidět, jak tohle někdo přežije. Tohle vůbec nezatáčí. Což na jednu stranu, to je tak strašně super tohleto. Na jednu stranu to vůbec není překvapující, na druhou stranu trošku. No pojďte pánové, tak co pak, kdo pak je tady na holení? Co pak, ty seš tady na holení, tak ty dostaneš takovou točku. Ok, a teď tam se někdo schovává, cože? Tyhle, to je tak strašně super, no jen si střílej, to asi nic moc neuděláš. Enemy destroy, tohle je nejlepší zbraň na světě, ještě jednou. Tohle tak blbě míří. Za 17, jak jsem mohl dát raketu za 17? Ok, to míření je trošku horší, no ale to nevadí. Hele, to byl můj spoiler! Moje omizučil raketu, moje rakety, už mám jenom jednu. Ej, tak teď to není dobrý. Ok, tak teď už nejsem nic. To si vyžaduje pomstu. Ok, tohle vypadá celkem dobře. Dvě prosím. A stůl číslo 3, děkuji. Já vím, že to většinou jako nevypadá, ale teď jsem si celkem jistý, že je to třeba říct. Dámy a pánové, tohle jsem možná trošku přehnal. Jdem to vyzkoušet! Tak schválně, jaký to dělá zvuk? Ty... Ok, možná máme trošku větší palebnou sílu, než jsem čekal. Dobře, možná nejsme za... Dobře. Stále si myslím, že jsme na tom v klidu. Musíme teďka počkat chviličku. Tak jo, jdeme to vyzkoušet ještě jednou, jo? Nedělej ty backflipy! Teď jsme strašně zranitelní! Pomoc! Ne. Počkejte, když vystřelím znova. Jo, ty jsi úplně frajer. Teďka tenhle týpek umře. Ty vole, toho jsme smazali. On vůbec... teď jsem něco vymyslel. Půjdem jim zezadu. Tady to někdo schytal hrozně. Tak, počkej, já se musím trefit. Tady není šance se netrefit. Ty vole, to je taková sranda. Ok, to nevadí, jsme zůru nohama, to nevadí, mám... Na, ej, oni jsou, tady všichni jsou tak strašně pomocní. Tak, pojď. Jo, tak ty do mě budeš střílet. Ej, počkej, ale já potřebuju, aby někdo otočí. Já se otočím sám. Neotočím se, odletím možná na Mars. Tak, ještě. Tak jsme trošku, výborně, namířím mu na hlavu. Yes, díky lidi, díky. Nice, sice nejsem úplně. Hej, tak tohle je ta nejlepší věc, co se mi kdy v životě stala. Tak pojďte páni kolegové, pojďte se mnou, jo? Nebo já půjdu s váma, ale já potřebuji, ať někdo otáčí, protože řekněme si na rovinu, že to není úplně vyvážené tady tohle. Já můžu radostí udělat backflip normálně, to je super. Chlapci, buďte tady u mě, já vás potřebuju. Yes! A dokonce se na nic ani nepřevrátil. No vyjeď zase, vyjeď chlapče. Není třeba výjíždět, tady je tvůj kolega, který se postará o zábavu. Otočte mě někdo! Nice, děkuju, yes, výborně, my jsme tým! A teďka musíš uhnout. Yes, díky kolego, v pohodě, Raptor Jesus mě zachránil, Raptor Ježíš si zaslouží nějakou podporu. Ty mi tady šikanuješ kamaráda, cože? No tak počkej, to jsem nedomyslel tohle, jsem doufal, že tě zruším. Nevadí? Jsme na tom celkem dobře. Už to bylo horší. Otočte mě někdo.
Yes, díky, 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 takový backflip. A zase jsem, vy jste mi otočili oba. Tak, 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 výborně. A já si tady najedu. A smažu ho. Tak, otočte mě prosím někdo. Haló? Pánové? To je blbec, on se netrefil. Ok, tak to byl úplně kaskaderský kousek. Ty jsi mi zabil kamaráda, který mě otočil. K němu mám teďka vztah. Tak, kde máš životy? Já jsem se neotočil, protože jsem se do tebe zasekl nějakým způsobem. Ok, tak teď to nejdobrý. Tak teď jsem na tom zle. Teď už jsem na tom byl líp. Proč jsem celou hru zůr nohama? No, no, co vej, ještě kousek. To je blbec. To je takovej trouba, no to si neviděl. Dobrý. Dámy a pánové, tohle je hra Crossout, pokud se vám líbí stejně jako mě, tak si v popisku videa rozklikněte, můžete se defeat, já jsem vyhrál. Dámy a pánové, my jsme možná prohráli, ale já jsem vyhrál. V popisku videa odkaz na registraci, budu rád, když si to vyzkoušíte. Jsem si celkem jistý, že tohle budeme hrát na jednotlivých pondělních streamech, protože to je vážně velká sranda. Pokud máte zájem, si mě přijde do přátel, není problém, myslím, že tady to budu přijímat poměrně velkém, stejně jako ve War Thunderu. Díky moc za pozornost a doufám, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.